Jako je třeba Šumava, tak tam se taktizovat trošku dá, tady ne, tady prostě každá rychlostní zkouška prostě na krev. Tak mladá posádka ve složení Tomáš Dudák, Pavel Fuxa, startovní číslo 62. Tomáš Dudákovi ještě není 18 let, Pavel Fuxa ho musí provést tím bližním silničním provozem, až na jednotě si Tomáš Dudák se nezavolá. Teď v tuhle chvíli tedy Tomáš Dudák, Pavel Fuxa vyrážejí směrem s osmirychlostním zkouškám. Je to osmá příčka. A je to pohár, a je to samozřejmě dané tak, že kluci opravdu se po každé rychlosti vymění a v běžném provozu jede pro...